A všichni, tady Lekr a vítám vás u nové světě školy. Dneska se zaměříme na mapu Inferno. Oblíbená mapa mezi týmy i mezi face dračema. A v dnešním díle vám ukážu nějaký super triky. Prvně si probereme, jak se vlastně Inferno hraje. Inferno je hlavně o banánu. Inferno se vyhrává a prohrávají se kola na banán kontrolu. Tudíž za téčka máte dva lidi kolem banánu, jedno AVP, který je někde na rampě a kouká mid, a dva hráče na second midu. Ti dva hráči na banánu nemusí rád oba dva in banán, nemusí rád ani jako kdyby na ten banán kontrol, ale ono stačí, aby prostě se zajímali o ten banán, co se tam děje, počítali utility, po případě si to chtěli takenout. Jeden hráč je většinou takový dedicated, který tam prostě chodí a zabíjí, druhý hráč je takový ten support, ale může se to změnit, ukážu vám nějaký styl, jak brát banán kontrol. V midroundu chcete mít ten banán kontrol a chcete tak nějak testovat, jak vypadá to na midu. Pokud nemáte banán kontrol a enemy mají celý banán kontrol, tak jste pravděpodobně prohrali kolo, protože bude hrát jenom jedna banána a čtyři na Ačku za CTčka. Tudíž budete chtít pořád ten banán trošičku tak nějak fejkovat, aby ten týpek nestál na Ačko a mezi tím i dávat takový prezent na midu. A jak teda na ten banán kontrol? Na banán teďka momentálně platí nejlepší meta smoky. Smoky na banán. Tenhle smoke už je tak od 2018, Kerrigan smoke, možná jste o něm slyšeli, a je to, že vlastně běžíte a hodíte o tuhle zíčku takhle smoke. Proč je tento smoke dobrý? Protože CTčka vlastně běží a zapálí takhle na kruh. Tudíž ten smoke to krásně kantruje, nemůže se to malo to rozhořet a máte i takovou gapu. Tudíž vy můžete vlastně si dát kolem toho rohu, můžete vidět, jestli enemy jdou přes to, můžete hrát kolem toho smoku, můžete jít na close k zíce a je to hodně otravný smoke vlastně pro ty CTčka. Tudíž jak já hraju kolem Kerrigan smoke, je, když mám spawn, tak prostě řeknu jdu na banán, když tam někdo flashe, jdu semka, skočím si, dodžu nějaký flashe, jestli jdou agresivně, tak hnedka píku, abych zabíjel toho vlastně hráče, který teďka tady vybíhá, hnedka píkuju společně s mýma flashma a hraju si vlastně kolem toho smoku. Pokud tu nic nevidím, můžu si klidně jump spotnout a poté se připravím na nějaký další utility. Jako například Molotov Rock a Molotov Sandbaggy. Když máte druhého spoluhráče, zapalíte si tyhle dvě pozice. Pomalu si odkryjete všechny pozice, klidnete si toto, protože tady se hráči taky rádi schovávají a máte celý banán na kontrol. Můžete taky házet i jiný smoky než ten Kerrigan smoke. Můžete házet i smoke vlastně na auto, odsuď, budete semka, namíříte si tady, hodíte jump throw, anebo můžete i jít semka a namíříte si tady a hodíte jump throw. Tyhle dva smoky vlastně vám dopadnou na auto, jeden smoke trošičku víc close, druhý smoke trošičku víc deep. A můžete si kolem těchto smoků hrát, jak jen chcete. A jak jsem říkal, když vlastně jdete za CTčka, doletí vám smok na auto, tak moc nechcete jít přes ten smok, protože co když tam nějaký téčko narošovalo? Co když tam někdo je prostě a kouká vás? Tudíž tenhle smok vlastně zpomalí ten banán kontrol od CTček a můžete tím vyhrát spoustu kol. Když se přesunu na mid, tak se koukneme nějaký basic utility na mid control. Můžete to všechno rozhodit z tohohle rohu, půjdete si semka, namíříte si takhle a běžíte, hodíte jump throw, poté půjdete semka do tohoto růžku, pokud chcete molotov vlastně pod střížku, tak já namířím nějak na tohle zelený, dám jump throw a hodím a molotov vám takhle se rozpálí pod střížku, mělo by to pálit i tento růžek, pokud se mi to rozhodí, nerozhořelo se mi to, ale věřte mi, mělo by to takhle pálit. Ale kde pak? Ještě jednou to zkusím, hodím. A mělo by to tam platit, mělo by to tam zapálit i tento růžek. Už nehoří. Hoř! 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 Kde pak? Je to fikce. A když se přesuneme na mid, tak si ukážeme nějaký basic utility na mid control. Potřebujete k tomu smoke na long, budete semka, rozběhnete, hodíte smoke, vrátíte se do toho stejného spotu, já namířím jak nějak tento tady kouř a běžím a předtím než potkám stříčku, tak hodím molotov. Tento smoke od smoke je krásně long a tento molotov od molotovu je vlastně typ, který by koukal boiler nebo takhle mid control. Musíte si čeknout tohle hráče, aby se nikdo neschovával pod tou stříčkou a máte krásný mid control. A teďka se vrneme na pár solo playů za téčka. Jak jsem vám ukazoval ten Kerrigan smoke, jak to můžete hezky využít, když máte nějakého kámoše, hrajete double face nebo hrajete full premier face, tak si řeknete o boost. Řeknete si, hej bráško, pojď se mnou na banán, hodí už smoke, počkáte si, že něco není a boostnete se na dřeva. Jeden hráč vlastně naskočí tady, kraučne a druhý hráč na něho vyskočí a máte tady krásnou vizi přes ten smoke a můžete zabít nějaký hráče vlastně na close, na rohu. A nebo můžete si to ještě udělat tak, že třeba víte, že tam jde na sandbag, hodíte molotov a hnedka jdete nahoru a měli byste catchnout toho hráče, který bude běžet pryč, pokud se neodsmokuje a máte free kill. Tento buz je docela častý i na týry na scéně, hodněkrát jsem to dostal odchyceno, je to docela těžký, ale je to docela těžký jako vykontrolovat ta CTčka a můžete to zkusit a třeba získat nějaký easy kill.
A druhý solo play zatečka je takový crazy play, který radím na facetu, protože když hrajete solo nebo když enemy nejsou full primé, tak ty komunikace, ten kontrol mapy není moc dobrý. Takže když mám dobrý spawn, tak prostě řeknu, že jdu mid. Běžím, hodím jeden flash takhle před sebe, kdyby náhodou vypopíkovalo, nic nevidím a běžím close dopředu. Kolem toho levelu začnu volkovat a prostě jdu odkrývat úhle. Jdu odkrývat prostě si fast úhle a často tady někoho překvapím. Můžete si nabinout takhle fast mid kvůli tomu, že je to strašně strong, když enemy půjde pikovat a vy mu hodíte takhle flash. Tak on dostane flash a hnedka se stáhne, že jo. A teďka má full flash, teďka jde semka a teďka si ty prodává pozice a vy už jste někde tady. Vy už jste někde tady a třeba píkujete a můžete si vzít mid control. Pomalu si naučte clearovat úhle, pomalu si takhle vyšel dropíkujte, třeba nachytáte nějakého týpka s dealem nebo s Mko a máte free kill. Pokud nechcete píkovat do vipa, tak si můžete vzít vlastně mid control odsud rovnou. Můžete takhle vzít mid control a máte hnedka v 1.40 prostě mid control a easy peasy lemon squeezy. Dost často se mi při tomto stalo, že vlastně nikdo na midu nebyl, takže jsem hnedka běžel long. Easy. A přesouváme se na CTčka. Jak jsem říkal u toho celého overview na Infernu, tak nejdůležitější je banán control. Proto potřebujete 2 až 3 lidi na banán. Nejvíc takový nejčastější default je, že 3 Ačko, 1 apartmány, 1 short, 1 long, což je vypař, a 2 hráči na banánu. A ti hráči na banánu musí být spolu nějak sehraní. Existuje tuna vlastně takeu na banánu, o tom bych mohl natočit hodinový video, protože neexistuje nějaký způsob, jakým byste si měli brát banán. Musíte se domluvit vlastně, jak to enemy hrajou, jak to vy chcete rád, jestli chcete rád pomalej, pasivně, ze sajtu a domluvit se vlastně s teammatama, co vlastně chcete. A teďka vám ukážu aspoň jeden take na banánu, který si myslím, že vám bude fungovat na vaší úrovni, na matchmakingu facetu a zkuste to vy sami. Jo. Ok. Da, mikrok. Promiň. A takový je jeden easy náběh, který můžete kolnout vašemu teammateovi random rusákovi, který prostě tam nebude ani vědět, jak hodit pomalu nade, ale aspoň flash pro ně bude umět hodit. Buď si řeknete, ať vám drží tento flash, pokud tenhle flash asi zná skoro každý prostě na facetu, ale pokud je trošičku víc zatnější, tak budete po něj potřebovat, aby vám držel tento flash takhle o zvíčku a hodil flash, jakmile vy budete chtít. Vy když máte dobrý spawn, tak běžíte, hodíte insta smoke, hodíte molotov, flash, boom flash, dopadnete a běžíte. Easy, fast take banánu a běžíte i přes molotov. Kdyby tady byl molotov, tak vám to sebere tak 20 damage a vy prostě běžíte přes to. Hodíte si smoke deep, hodíte si molotov doleva a jakmile vlastně vyrašujete, tak vlastně co se stane? Buď tady hráč se teprve uhasí a vy už budete tady a můžete ho zabít, a nebo hráč vlastně půjde dopředu a kvůli tomu je tady jen to flash na zíčku. Vy si zakulujete ten flash předtím, než budete píkovat a vy ho takhle můžete zabít, pokud odskočí pryč. Takže tento play bych vám takhle doporučoval na fast take banánu, stačí jenom teammate, který vám hodí zítku flash. A druhý super trik, ty... Sakra, omlouvám se, že ruším, ale zrovna mi přichází zprávy ze studia, že zrovna ty nemáš odběr ani like tlačítko a to bys měl rychle napravit. Takže to rychle naprav a dokoukej tohle video. Tady vám chci ukázat je One Way na trojce. Pokud sledujete ten můj TikTok kanál, nezapomeňte sledovat, tak jste už možná viděli tento One Way, ale chci vám ho ukázat ještě tady na YouTube videu. Budete buď potřebovat k tomu super jumping skills, pokud doskočím na poprvé, tak jsem totální boss, abyste vyskočili na trojku. Skočíte si na trojku, nebo prostě řeknete teammateovi, aby vás tady vypustil. A vyskočíte si tady na tu trojku a nesmíte být kroučnutí, abyste, když jste kroučnutí a nejde vám nahoru, tak je to špatně, musíte jít do pozice, kde můžete stát a pak se seknete do toho rohu. Takže můžu stát, seknu se do rohu, kroučnu a namířím si na tuhle černou tečku, čárku a hodím smoke. Když enemy vybíjají, hodím smoke. Smoke se zasekne tady krásně na trojce a vy máte neskutečný one way. Z tohle one way je vás absolutně nemožný skoro vidět a vy můžete rád vlastně kdekoliv. Můžete rád tady na rohu, tady, můžete rád i tady trošičku takhle, takže vás ani nejde skoro prefajrovat. A tento one way strašně doporučuji, když máte třeba late round, že to 4v4 a enemy nemají moc utility, nemají moc času, aby vás vyklírovali, nemají moc času na fake, tak tenhle smoke vám vyhraje celý zápas. A kde budete mít druhýho teammatea? Nejlíp by bylo, kdyby váš druhý teammate byl na cívce, spotoval by cívku, někoho viděl, nefajtil, flashnul takhle jednou na vás a prostě hrál na vás a hrál prostě pasivně. Hrál pasivně, koukal takhle průběh a vy vlastně budete zabíjet veškerý hráče. Vy zabijete jednoho, dva, můžete spadnout dolů a prostě chillovat si. A nebo pokud máte dostatek času, anebo jestli máte ještě dalšího hráče, tak když hodíte tento smoke, tak tady je i druhý one way. Tak tady je i druhý one way tady. A můžete si vlastně hrát i kolem toho smoku tudy, tady a je vás taky obtížný vidět. Takže tento smoke má takový dva one way a doporučuji vám ho házet na Bčku. Je to 100% win rate, nikdo vám neprojde na Bčku. A něco pro midaře? Pokud chcete, máte dobrý spawn na mid a chcete pushnout mid, tak většinou, když máte ten nejlepší spawn a víte, že enemy neskáčou tady do toho Mexika, do toho podlesu, jak tomu bůh ví, jak kolujete,
tak můžete pušnout mid. Stačí se ptát vašeho vypaře nebo longhráče, nebo pokud to jste vy, tak máte to info. A pokud tam enemy hráč neskáče, tak jenom běžíte, hodíte hečko před sebe, abyste zamaskovali sound, držíte vlastně gunu u ruky a jdete instantně píkovat. Je to takový nečekaný pík, protože to vipo vás nemá ani šanci pomalu jak jako kdyby catchnout, protože vy hodíte ty granát a vy vlastně píkujete přes ten granát a on pravděpodobně mysne a vy co uděláte je, takže tady můžete zabít jednoho hráče, který tady stojí, jdete si na banán a zabijete druhý hráče. Tohle je hodně častý push, který hodně týmu udělá a kdybyste měli vaše teammaty na banánu, tak vám můžou přidat flash na rampu k tomu. Řeknete si vlastně o flash, máte nějakého kámoše a ten vám flash jenom takhle. Takovýmhle stylem rampu, aby to flashlo takhle krásně deep, to vipo, po případě ostatní hráče, kteří by tady koukali. Takovýhle easy, rychlej push, nepotřebujete k tomu nic, je to situační, ale můžete to zkusit. OK, tak tohle byla si škola na Inferno, doufám, že jsem vám něčem pomohl a otevřel vám trošičku hlavu ohledně banánu. ohledně Inferna. Díky, že jste se na tohle video koukali, pokud se vám video líbilo, zanechte palec nahoru, zanechte mi nějaký hezký komentář a vidíme se příště. Čau.